Nazdar Sokolové, já jsem Gabriel a pojďte se mnou podívat na trénink našeho florbalového družstva. Tak, stojíme před naší hlavní vídeňskou Sokolovnou, pojďte se mnou na ní podívat. Sokol Vídeň je spolek s tradicí přes 150 let. V 90. letech se rozhodlo o stavbě nové sokolovny, která byla v roce 2000 slavnostně otevřena. Kromě florbalu se u nás hraje také fotbal, volejbal, stolní tenis a cvičení s náčiním. V květnu se také uskuteční náš už 6. mezinárodní Sokol Cup, kde každoročně měříme síly s českými a slovenskými týmy Sokola. Teď už se ale pojďme podívat na ten náš trénink. Náš tým byl založen v roce 2013 a už přes 11 let jezdíme na sokolské turnaje do Brna. Třetím rokem hrajeme také rakouskou Bundesligu na malém hřišti, kde letos usilujeme o celkový titul. Takhle tedy vypadají naše pondělní tréninky. Pokud se vám naše video líbilo, budeme rádi za váš like a jestli vás zajímá naše cesta k rakouskému titulu, sledujte nás.